Čo z lidí, razím akorát z koupaliště. Mám tam pár minut jenom, a protože mám hlad, takže se jdu najít do jedné Nobel restaurace. Už tam počívám na jednoho kamaráda. Vím o 280. 250 korun od mámy a koupím mě a kámoši koupím na jídlo. Oba dva máme hlad jak píča. Skoupil ještě jdu sám, ale razím, tak říkám, k tomu tý Nobel restauraci. To video vydám někdy večer. Takže dneska přijdu. Až přijdu domů. Vybalím věci. Jsou koupaliště. A ještě s tím kámošem musíme upřesnit pevné datum těch dvou srazů se mnou a s ním. To vám řeknu, ale až při dalším videu. A Jirko, doufám, že se dneska uvidíme, protože jestli budeš jenom venku něco řešit, já budu venku sám, bez nikoho, tak mě to nebaví právě. Já se seberu, budu si koupit novou dálkovačku od televize, protože jsem utopil v pivu. Koupím si novou dálkovačku. Pustím si Xbox. A budu hrát. Takže tímto tě zdravím, Mirko.